Díky nedávné rekonstrukci se do prostor staroměstské radnice po 73 letech navrátil oltář, který byl v roce 1945 poničen během pražského povstání. Ten byl shodou okolností nalezen na půdě staroměstské radnice, kde nikoho nenapadlo, že tam takováto vzácnost může být. Ovšem ten oltář právě z toho května 1945 byl ve velmi špatném stavu a dneska můžeme říct, že přes 70% toho, jak dnes je realizován, je v podstatě replika. Toho původního je tam maximálně 30%. Slavnostní odhalení oltáře proběhlo 18. září, v den, který je úzce spjatý s historií našeho hlavního města. 18. září 1338 je zásadní datum pro staroměstskou radnici a pro Prahu takovou, protože dekretem krále Jana Lucemburského bylo umožněno pražským radním, aby si založili vlastní a postavili vlastní radnici. Protože do té doby král a králové před Janem Lucemburským znemožňovali Pražanům, aby tuto radnici si mohli postavit. Takže oni se třeba scházeli v hospodách, případně v příbytcích někoho z radních. Součástí slavnostního odhalení bylo také uložení tzv. Prsti do desky oltáře. Prstě znamená země. Jde tedy o půdu, která byla odebrána z blízkosti slavného bojiště u Zborova. Půda prosycená krví řady lidí, kteří doplatili na válečné útrapy, válečné zbraně. Zborov patří mezi slavná bojiště naší národní historie a také je v paměti legionářů spjat s hrdinstvím československých legionářů v oblasti východu. Pár hodin po slavnostním odhalení si mohli návštěvníci kaple Panny Marie vychutnat koncert chrámového sboru Václav. Tímhletím vystoupením chceme oficiálně zakončit oslavy výročí založení staroměstské radnice, které letos byly skutečně velkolepé. Trvaly prakticky týden od 13. do 18. září. Radnici si v rámci těchto dnů přišlo prohlédnout přes více než 2000 lidí. Oltář můžete vidět i vy. Návštěvníkům staroměstské radnice je kaple přístupná v rámci klasických prohlídkových tras. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.